gotta be cool. A do dalšího kola se podívají i tito soutěžící, z nichž někteří to před porotou pořádně rozjeli. Ty máš strašně zajímavý hlas, o který by byla velká škoda přijít. Já bych chtěla říct, že já si myslím, že je to jednoznačný postup. Co vy na to? Ano. Jsme pro.